Před námi je nová sezóna, vítejte v ní, vítejte na O2 TV Sport a první vystoupení brněnské Komety proti karlovarské Energii. Streber pálí. Úvodní gol Komety v této sezóně zařídil Kim Streber. Dobrý, já jsem musel počkat, ale váš hráč byl v kontaktě s jeho, posunul ho tam okolo, proto jsem to potom přerušil. David Tomášek, který se dostává do zakončení, je to gól! David Tomášek! Situace 2-1, Čerešňák je sám jako obránce, Dej a jeho předávka, ještě jedna asistence a Dej dává krásný gól! Hlídej to, Laky, hlídej to! Ještě zcela zdálky gól a Janušek! Laky do něj vítne jako magor, chce se prát, řeže ho, on se nebrání, řeže ho na zemi. Takže Sparta za mě nic a vy dostanete bura. Začalo utkání Winter Classic v Bratislavě na Těhelném poli. Domácí Třinec, dresek z 90. let, v tmavém Kometa. 13-8 střely na branku a teď už 14-8 a ta poslední je gólová. 4-0 pro oceláře. Prosadil se Andrej Nestrašil. Petr Sikora! Další rána! 4-2, Jan Košťálek. Musel ještě vybít z kapro, Miroslava Formana, Zepík dává gól. Mandát dává gól. První branka Jana Mandáta po návratu do extraligy a Pardubice vedou 1-0. Vítěze základní části tedy známe.